kapitola sčítání 7 plus, odčítání 13 minus, geometrie strana 10, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vybarvěte souměrně podle osy. Vybarvit souměrně podle osy znamená přehnout podél této čáry osy papír a obtisknout to na tu druhou stranu. Tak, jdeme obtiskovat. Tady musí zůstat vedle osy volný sloupeček. Tento bod se mě obtiskne sem. Tento bod se mě obtiskne sem a tady tenhle ten bod tomu chybí dva čtverečky k ose, takže tady také dva. Tak. Vlastně ty boty, jako kdyby byly otočené proti sobě. Osa u druhého příkladu je zde, není uprostřed, no prostě někdy ten papír nemusím ohnout přímo uprostřed, že jo. Takže pozor, i hned tady, to se mě obtiskne tenhle bod, tenhle takhle, no a tady je mezera, takže takové dlouhé umyvadlo. Jak to bude tady? Tady je osa vodorovně, takže budeme jakoby překlápět ze zhora dolů. Musíme. Nad osou je vynechaný řádek, takže pod osou musí být také vynechaný. A potom jsou zde dva čtverečky, a tady je ještě jeden. Takže takhle, když to překlopím. Oh, tohle nebylo úplně lehké, já se pro jistotu podívám na řešení. Takže ano, první máme dobře, druhé taky, třetí také. Výborně. Takže to zkuste také a buďte opravdu důslední a nepřetahujte ty čtverečky, aby to bylo přesně tak, jak to má být podle osové souměrnosti.